Přátelé, já vás vítám u dalšího takového rozbalovacího videa a jak jsem říkal, tak přišel laser a je to takhle zabalené, takový mega bedna. Jo, Bady už se mi tady do toho pustil, už mi to začíná rozbalovat, fuj, nech toho bejt. To rozbalilo z té folie, jo, takže jak vidíte, značka je to Quake Cloud, jo, takže měl by to být CO2 laser a budeme na něm pálit a řezat plexisklo a akrylové desky. Já jsem tady oddělal, tady na bokách jsou na bocích takovéhle packy, to se musí oddělat. Dajka vzadu, vidíte, že se pořád pracovním, jo? Dajka uklízí popelnice. Máme i na to příslušný oděv. Takže přátelé, jdeme se pár dovnitř, jdeme se pár dovnitra. Já to tady otevřu. Jestli to otevřu. Jo, máme velkého pomocníka. A, už to jde nahoru. Už to jde. Tak. Máme to tady. Tady je nějaká si podložka, vypadá, že to někdo asi zkoušel. Vypadá na to, že to tady je nějaké siete. Nic, koukneme na to. Tak. Jinak tohle je brloch našeho psa. Jo, obsadil nám komplet celou sedačku. A... My ho milujem. Je to náš Badyšek. Takže jdeme na to, takže musím to rozbalovat venku, má to 100 kg, to balení, samotný laser kolem 40, takže já se ho vybalím tady, vnesu ho do pracovny. Tak. Tak a tady máme samotný ten laser, je to opatřeno takovýma pásama, tyjo, to nevím, jak tam dostanu, to je jako těžké jak se vyňa. Vybalím to z toho všechno, ten laser prázdnej, protože vevnitř je ještě nějaké příslušenství, větráky a takhle. A hodím to na stůl. Jo, tadyhle je nějaký certifikát o tom, že to fakt někdo testoval. Je tady provedený řez, kostička. Jo, jak dřeva, překlíšky, tak z druhé strany vlastně kostička, tady to asi nejde vidět, tady mi spadla. Tady plexi. Sedlo to tady jak poklička na hrnec. Jo. Teďka vedle Daytony. Takže to pak rozbalíme. Dejka vyšle dneska video. Jo, takže Dejka sleduje naše po dlouhé době video. Po dlouhé době, že? Ty vůbec netočíš nic. A bude to lepší, teď už točíme, už jsme se rozjeli. Jdeme si ukázat, co je vevnitř. Má to takový pěkně otvírací dekl, je to teda fakt jako masivní. Masivní dekl, skleněný. To velké. Má to kameru, takže sundáme si tohle. Tak, co nás tady čeká dále? Tady jsou jakési ty husí krky, to je samozřejmě na odsávání, jo, výparů a splodin. Je tu jeden, druhý. Jsou to teda ty klasické takové ty hliníkáče papírové, ale opravdu velmi dobrý, kvalitní. Tak, samozřejmě napájecí káble. Tady jakési USBčka, jeden, druhý. Ethernetový kabel, tady toolbox, nebo teda nějaké si to nářadí základní, jo. No, je tam toho docela dost. Nějaké si prostě na různé, to máte výšky, jo. Na roller. Tohle taky nějaké si zaostřování, jo. Taká náhradní čočka, něco na čištění zrcátek. A tady máme ještě přídavný odsávací ventilátor. Součástí tohohle by mělo být i nějaké si ovládání, co jsem viděl na videích. Ano, tady je přívodní kabel a bezdrátové ovládání toho ventilátoru
šuplíček, ve kterém vlastně jakoby vám pana bordel, jo. Asi suchá páska, tak. Ano, protože pokud vím dobře, tak se tohle to dá sundat. Je to teda na magnetky. Jo, tady je celá ta laserová hlava. Tady vzadu tady by měla být. V tomhle tom je laserová trubice. Koukneme na to. Je tam. Jo, je to tam. Paráda. Tak, tady ještě sundáme. Ještě integrovaný odsávací ventilátor, který odsává ty splodiny. Tak. No a už tady nikde nic nemáme. No, takže přátelé, je večer. Fakt, asi 7, nevím teď přesně ani kolik. Ale jako masakr, protože ten laser jsem rozjel až teď, jo. Sadku jsou takový, jo, jenom nějaký si na ukázku, aby to prostě jelo, ale musel jsem se spojit s podporou toho Quakeu a psát jim WhatsApp anglicky, že jo, to samozřejmě všichni umíme pořádně a normálně fakt, oni k tomu nedávají žádný návod. K tomu není normálně žádný návod, jo. K tomu je něco prostě na flešce a na té flešce jsem to tak jako asi jenom proletěl, je to anglicky celé, že jo. No, ale koukejte, mě to prostě nejelo. Kdybyste si to někdo pořizovali, tak mě to nejelo jenom z toho důvodu, že no to je jedno, no. Celý den tady prostě nadávám kvůli tomuhle, koukejte, tady je normálně, na tohle to se dá ještě připojit taková externí jejich nějaká prostě filtrace toho vzduchu, tu já nemám, já mám svoji, ale aby ten laser jel a hýbal se, tak se to musí prostě, no koukejte, tady je taková prostě jenom věc, vidíte to modré, tady tohle, to se tady dá vlastně dovnitř, to se propojí okruh a ono to vypne jejich ventilátor, jo. Co je vevnitř a prostě to jede. Lidičky. Od rána. 9 ráno to přijelo. A je 7 a já mám testovací nějaký si domeček. Já mě švihne. Já už myslel, že to posílám zpátky normálně. Ale ne, jako s tím se člověk naučí a myslím si, že to bude úplně super. Jinak teda, myslím si, že na ten bordel za mnou už jste si zvykli, ale jak říkám, prostě naskládajte to tady na 8 metrů čtverečních. 8 metrů čtverečních, jo. Jenom prostě ten laser, jo, zabírá tak 1 metr čtvereční, jo. Takže prostě, jo, ale jako dobrý, fakt dobrý, jo. Šuplíček, pěkně na bordílek, jo. Krásně to úplně čistě opálilo, že z druhé strany to není ani očouzené ty hrany. No a včera jste mohli vidět boj, jo, s tím laserem. Ještě jsem si s tím nakonec večer hrál, nějak to dopadlo. No už máme kolik dneska, 7 ráno mám. Počkej, buddy, zůstaň. Tady za chvilku bude snídaně Buddymu. Dajka se chystá. Ahojte. A Já jdu zubaři. Dajka jede k zubaři. A zubaře až v Českém Těšíně, no až je to v pohoda. A dobrá je zubařka, že? Taková nějaká klinika. Jo, je to super. Jedu na dentální hygienu, oblíbená moje věc. No, dentalka. Tady kamaráda čisté zubečky. Tady už čeká ten drák náš. Kde Buddy? Běž, to je jedno. Nevyměnil, mám nožičky, ale Pojď. to je jedno. Pojď, běž, šup. No. Až přijdu, vytřu, dobře, likuju, mire. Ježiši Kriste. Vidíte ho? Dolů. No, škrábe nám dveře začíná, takže to bude sranda ještě. Ze 40 kilovýho přeparkat do dveří a máme ho v baráku. Takže my máme po zubařovi, Dajka teda. Jsme v... Zuby vyčištěné. Jsme u Biedronky v Polsku. Klasika, myslel jsem si, že to budeme o 8:30 ráno, že tady doma zaparkujeme. Moje lidi není nikde normálně. Jo. Dejte se.
Parkoviště plné. Stojíme tam vzadu někde. Jdeme před rampama. To je jedno. Teď jdeme dovnitř. Jdeme na nějaké si ty zakupy. Lísteček jsem si vzít. Lísteček na parkování, no, tak ještě. Se vrátím. Takže ještě zpátky, no. Takže paráda. No. Oni tady mají v Polsku, a určitě to všichni znáte, prostě před každým obchodňákem se prostě musíte vzít lístek, máte tady nějakou dobu zdarma a zbytek se platí. Tak ale říkám, pojďte se, tady to stojí prostě na chodníkách, jo. No a valím za dajkou, venku prší hnus, už 3. den. Takže my jsme dojeli domů z nákupu, utratili jsme 540 zlotých, dajka utratila 540 zlotých, dostali jsme jakýsi bodíky na sbírání v Biedronce a to by bylo asi v tom díle všechno. To zajímá a budeme teda točit takhle videa z našeho života. Psali jste, ať točíme, tak budeme točit. Takže zdarec, pacoči. Čaute.